Ahoj, zdravím. Dovolená nám začíná. Navštívíme Rakousko, Tyrolsko, oblast Wilderkaiser. V těchto místech se natáčí seriál Doktor z hor nové příběhy. A my se na místa spjaté s tímto seriálem podíváme. Zúčastníme se také setkání herců tohoto seriálu, takzvaný horský festival Per Doktor. Projíždíme kolem krásného lázeňského města Bad Reichenhall, kde se podíváme po vánočních svátcích. Město se nachází v Německu v Bavorsku.
Vydáme se k místu, kde navštívíme festival Bear Doctor. Díle se podíváme na festival a setkání herců ze seriálu Doktora Zvolna.